Čau lidi, vítá vás Dumista u dalšího dílu Resident Evil 6. Říkám to dobře. Předchozí epizodu jsem musel ukončit tak velice náhle a je to z takýho další animačka. Leon, it's too late. There's nothing we can do. You're right. Let's get the hell out of here. No, takže přesně to, co jsem chtěl jako vysvětlit, tak se stalo teď. V takovým zrovna blbým bodě, příště to zkusím ještě protáhnout o nějakou tu minutu. V této hře existuje něco jako checkpointy a savepointy. Savepoint se mi spustil teď po té animačce. Když mám savepoint, tak hru můžu klidně i vypnout. A narodím se tam, kde potom se do ní připojím zase tam, kde byl ten savepoint. A když mám checkpoint a vypojím tu hru, tak se nedokážu jako tlačítkem continue dostat zase do bodu toho checkpointu, ale jenom do bodu toho savepointu. A proto hodlám natáčet každou úroveň, těch úrovní je tam 5, což se nezdá jako moc. Každá úroveň zabere hodinu a když tam máte 4 kampaně, tak to celkem zabere jako 20 hodin, co už je nadstandard. Tak bych rád každou tu úroveň dohrál na jednou. A rozdělu to na 3 videa. Pokusím se to teda jako tak nějak si to stopovat, aby to byly po každý nějak těch přibližně 20 minut. A bylo by právě fajn, kdyby mi to vycházelo tak na ty save pointy, že kdyby se náhodou něco stalo, tak to můžu vypnout a třeba natočit znova. To si bohužel teď jako nestalo. Teď ten borec, no jasně, je to zombík. A prostě je to taky nepříjemný z hlediska těch let's playů, že člověk si na to musí dávat pozor, musí si na to myslet. Tak, usek se mu hlavu? Nice. Nějaký další borec? Ajta krajta. Nice. Zdařilo se, jak to, že jsem přišel už o 2 životy? Tohle bolí, na tu těžší obtížnost je to vážně těžký, ta hra. Na to lehčí je to takový dost zadarmo. No, nevím, jestli to bylo dobrý rozhodnutí hrát to na tu těžší. Asi to budu lamit, zvláště v případě boss fightů a nebude to úplně tak cinematický, ale spíš často o tom, že budu opakovat nějaký pasáže. Darn. Děláš si prdel? O další život jsem přišel. Tak to je hodně v píči. Hej! Come on! To není fair. Tak mám ten first aid spray, tak ten se když tak dá využít, až mi uberou ještě jeden život. Tam ten se zvedne z podlahy. Nice. To už jsem předpovídal. Helena by ho teda zabila, ale já jsem si ho chtěl vychutnat. Je tu ještě někdo na zemi? Ne, ale je tu zelená bylinka, která ve všech Resident Evil vždycky uměla léčit a když se zkombinovala s jinýma, tak uměla léčit ještě líp. To týhle hře zůstalo. No.
se bojím tady na ní jít. A on asi je fakt mrtvej. Tenhle ten zrovna výjimečně. No jednoduše a prostě řečeno. Délka gameplaye, nebo natáčení těch videí není úplně nejjednodušší. Člověk musí pamatovat na spoustu věcí. Obtížnost té hry je taky někde úplně jinde. Pokud si člověk nedává pozor na headshoty. Do prdele! Kurva! Teď jsem se fakt leknul. A ubral mi dva životy. Do řítí. No aspoň, že tady tahle věc olečí úplně. Chcípni! Vydal jsem se za rostlinkou a mám jsem chcípnul, no. Tady ty rostlinky mezi sebou můžu kombinovat, ale bylo by dobrý najít červenou, protože z tý dostanu víc léčivých látek, když už kombinuju s tou zelenou. A každá jedna léčivá látka, který dávám tam, jak je dole v GUI, takový ten lísteček zelený. Tam se to potom přidává. A každý ten bodík může oléčit jeden bod zdraví, co? Už chcípněte, ne? Kdyby tohle byly džávou, tak jako jim třeba něco ustřelím a místo ruky jim vyrostou nějaký smrtonosný pařáty. Což trošku připomíná film Tokyo Gore Police. Nedoporučuji na to koukat. A červená kytička, fajn. Tak, fajn. Aspoň trošku se můžu oléčovat. Kdyby někdo nevěděl tlačítko, jak je to tlačítko 1. Teda jako tam, kde je plusko a jednička, nemyslím na numerický klávesnici. Ty se zvedneš. Mimochodem, můžete dělat ty skoky? Jo, teď už je krásně můžu dělat. A když je chci dělat zmíření, tak musím mířit, stisknout tlačítko směru a ještě mezerník. Fajn. Málem mě zabil úplně jiný borec. Tak. Taký opatrný. No tak, chci sebrat všechny ty věci. Fajn. Jo, tady můžu dělat i přeskoky stolů a la Gears of War. Předpokládám, že tohle by vybuchlo, kdybych do toho střelil. Náboje nějaký mám. Mám dokonce zápalný granáty, co se mi bude určitě hodit, až půjdu do nějaký větší akce, která by měla následovat zanedlouho. Do... Kurňa, co ti tady furt dělají? Nice. Pěkná finišovačka. Jo, a teď zase vidíte prostě ten rozdíl. Předtím jsem furt otvíral dveře sám na vlastní pěst a teď najednou ty dveře... Wow. Teď prostě jsem je otvíral ve dvou a tady jsou všude zombíci, což vůbec není pěkný. Tak. První pokus proběhnu to. A nebudu dělat žádný velký bordel. Předpokládám, že tady jsou nějaký speciální collectibles. Kterýmiž to jsou takový modrý terčíky, do kterých se člověk může strefit a odemyká si za to popisky z příběhu. Super. Ale jako zvlášť na tuhle obtížnost nemám náladu zkoušet hledat takovýhle terčíky. Já nemám bohužel vedle sebe ani otevřenou žádnou webovou stránku, kde by to bylo napsaný. A momentálně zkusím likvidovat takhle postaru. Ručo, za prvý to jde, za druhý to šetří náboje a za třetí mi to přijde zatím jako taková nejbezpečnější varianta. Doufám, že na mě nikdo nevyskočí z té chodby. A je tak ta vyskočí. A aspoň za mnou nemůžou prorazit ti zombíci z předchozí místnosti. Tak, ten je bezpečně mrtvej asi. Další náboje. Tak, zkombinujeme bylinku, zase si to tady hodíme do inventáře.
Zdyhle ty dveře musí otvírat oba, nedává to smysl nejmenší. Gosh. Teď to bude minihra Braň se spoustě nepřátel. Pokud se neotevřou ty dveře za mnou, tak jsem v cajku. Kurňa fix, tak to dobře hodně tvrdí. Wow. Doufám, že potom bude save point teda. Ach, cípni. Cípni. Cítni ty nemrtvá bestie! Wow! Wow! S tím se daří. A zatím mám i náboje, to je fascinující. A chtěl bych to víc. Počkej, já mám ještě granát. A už ho nevyužiju. A už ani neseberu ty věci, co tam byly. Darn. Škoda. Tak. To byl checkpoint a já bych měl být tak zhruba v půlce videa, jestli to počítám dobře. Tady ten borec je, doufám teda, fakt jako bezpečně mrtvej, protože já jsem zase bez nábojů. Ale tři incendiary granáty nevím, kde jsem sebral. Vidět to, tak jsem jich zkusil použít víc. To jsou všechny mrtvoly, ale vypadá to, že to jsou jako opravdový mrtvoly. A teď to jako celkem připomíná tu originální hratelnost. S omezeným počtem zombíků, s hledáním klíčů. Tak ta unožíkovat fakt nejde. Wow! Tohle je jeden z těch symbolů, co se musí rozbíjet, aby si člověk pak odemkl nějaký speciální, většinou popisky k příběhu. Když to nazbírá dostatek jako z celého levelu a z některých těch jako ještě dalších subsérií napříč hrou, tak se mu odemknou 3D modely různých potvor, který můžete děláš si ze mě kozy. Wow. Takhle on likviduje ty životy. To bylo hodně hnusný. Na poprvý po mně neskočí a na podruhý už jo. Kurva, fix. Tak se polečíme tradičním způsobem. Tak, zatím nic kombinovat nebudu, zatím mám lékáren dost, aspoň mám pocit. Ani už teď z toho rozčílení, nevím, kde jsem skončil a tady... Jo, tady je něco k prohledání. Jo, to s ním prostě dají otvírat 3D modely nepřátel ve hře. Tak, fajn. Jo, ono to bylo tady v tom stole, jsem byl zmatený směrem. Ej, to se jako děláte kozy. Nesmrtelná, fakt už. Hej, vůbec není takhle vtipný. Probouzet ty nemrtvý ex post, co kolem nich člověk už jednou projde. Tady ten se taky probere. A očividně ty úskoky se mi v Leonově kampani budou hodně hodit. Tady bylo něco k prozkoumání. Jo, další náboje budou se hodit. Tenhle se probudí.
to vidím. Schválně, Helen opravdu kolem něj. Hej, začíná to být trapný teď. Vážně, hodně blbý nápady dali autoři do té hry, protože tohle není vtipný ani v nejmenším. Nice. Och jo. Aby je člověk likvidoval jednoho po jednom, po druhým teda. Kam teď mám jít? Ne, nechtěl jsem se ohýlovat, ale jdeme tomu. Tohle pomůže. Když už ty granáty mám, vyplatí se je použít. Ti fakt nechcípnou, hele. No ty, aby člověk vyplýtval 50 zásobníků. Ty dvě pistole se celkem aj hodí. Tak, nikoho dalšího už tu nevidím, především ne na zemi. Oh! Toho jsem taky neviděl. A ten ten něco vrhá. Pěkná finišovačka. Nice. To se mi zadařilo a není nejmenší důvod nepostoupit dál. Kolik mám ještě času? Ještě pár minut mám, ale mohl bych to klidně i zkrátit, pokud teď bude nějaký save point, který jsem čekal a on nenastal. Tohle jsem čekal. A jestli se oni dostanou přes ty dveře, tak se vážně naseru. Tady by mohly být nějaký krabice, které by se dali rozbít a něco z nich sebrat. Wow, to se divím, že to mě nenapadlo. Tak, tohle bylo pěkně dynamický. Tak bych si to přál, jenom bych si přál, abych mohl se nechat tu sekiru. Jdem dál. Na tohle seru. A nevím, jestli to byl dobrý nápad přímo. Zdrhat? Zdrací? Děláš si prdel. Chlape. Neser. Obtížnost téhle hry je až dost je místy dost nepodařená. Nalehne prostě. Chcípněte všichni, chytněte. Rovně jít. Emblémy tady nevidím. Takhle je provokovat se musí. Soráč, Heleno, chytlas, ale mě to pomohlo. Ty vole! Nemám. Nemám! Wow. Hodně intenz. Drhám. Tam asi v tu chvíli nemělo smysl cokoliv jiného dělat. Tak to byla hodně vtipná minihra teda. No tak. Bylo dobře vyřešený v závěru jedné kampaně, když museli hrdinové se plazit, tak pro plazení levou rukou bylo levý myšítko a pro plazení pravou rukou bylo pravý myšítko. A teď mi to teda přišlo fakt hodně trapný, jako udělat každou akci nějakým prostě náhodným tlačítkem, nedávalo smysl. Ale... no tak. Jo, to je řidič tohleto. To je řidič.
No, myslím, že tohle vypadá jako relativně bezpečné místo. Ještě skočím tady do té díry. Aha, do té díry neskočíme. Skočíme, dřív nebo později. Tady by mohl být takový save bot, si myslím, celkem. Super, byl saving, takže tímhletím výletem do zákoutí Leonových vzpomínek se rozloučíme. Loučí se s váma Dumista a těším se na vás u dalšího dílu longplay na Resident Evil 6 nebo klidně i jinýho letsplay, který kdybych náhodou něco natočil tak jako vedlejš a vypustil to do světa, tak klidně se na vás těším u dalšího letsplaye. Určitě palec nahoru, komentář, inteligentní odběr, nějak jako tohleto se skládejte, pokud to ještě nemáte. A loučí se s váma Dumista, takže čau.